Ottilie Mabuse z Německa. Pár, který, jak si všímám, tady sklízí velký potlesk ještě předtím, než tančil. Tak se těšíme na jejich choreografie, která se jmenuje Mandela. Our deepest fear is not that we are inadequate. Our deepest fear is that we are powerful beyond measure. It's our light, not our darkness, that most frightens us. We ask ourselves, who am I to be brilliant, gorgeous, talented, and fabulous? Actually, who are we not to be? Udada. Nelson Mandela. Always seems impossible until it's done. Udada Nelson Mandela. No te va mi miedo tu nacer, no te va mi anuelo, mi anue mi anu tu nacer, lo lo ya ova mi duelo, no viva mi ahí. No viva, roto agwe yawo, no viva. Mia ilo, agwe le tekwa wo, mia ila. Mia ilo vivira. Na mesia me. Dámy a pánové, máme za sebou poslední taneční vystoupení mistrovství světa profesionálů Showdance Latin. To byl pár Marius Jepur, Ottil Mabuse z Německa. Velmi zvláštní vystoupení, moc tak, krásné. Krásné, jmenovalo se, ta choreografie se jmenovala Mandela. Uvidíme, jak toto bodové hodnocení zamíchá celkovým pořadím, i když stále vlastně ještě neznáme. Známe známky českého páru. Známe? Říkám neznáme. Já už jsem myslel, že víš něco, co já nevím. Ne, bohužel. Rozhodně bych si to nenechala pro sebe. Dozvěděl by ses to jako první. Děkuju.
Já jenom připomínám, že jak jsem zjistila, hodnotí se originalita, technická náročnost, muzikálnost. A máme grafiku, ano, máme známky. Pozor. Wow, 39, třetí místo. 71. Tak přátelé, poslední finálový pár dotančil. Máme za sebou 8 show dance, z toho 6 v přímém přenosu. Já se celkem nahlas ptám, jak dlouho nám, přátelé, bude trvat, než budeme moci vyhlásit výsledky. Třetí místo, to už víme, to jsme viděli před chvílí, to je Marius Jepur a Otlil Mabus z Německa. Pár, který se vám zjevně velmi líbil. A bronzový z mistrovství medaile světa profesionálů v Show Dance Latin. Toto je tedy bronzový pár. Velmi oblíbený pár dnešního večera. A my už teď v průběhu dekorování bronzových medailistů sdělíme, že na stříbrné pozici, stříbrnou medaili z letošního mistrovství si odvážejí Vadim Garbuzov, Katrin Menzinger z Rakouska. A to byla ta nádherná romantika, kterou jsme viděli jako druhou. A stejně tak na druhém místě, to znamená stříbrnou medaili, vybojovali na dnešním šampionátu. Dekorování stříbrné medaile od primátora Ostravy, pana Petra Kajnara. Tak je to jasné, přátelé? Ano, nějaká slavnost, fanfára? Já řeknu mu, že vyžeru. Dámy a pánové, vítězem letošního šampionátu se stává pár Giacomo Lucchese a Francesca Berardi z Itálie. Francesca Berardi z Itálie, ano. Na latinu skutečně netradičně oblečený pán. Ano. Originalita vystoupení byla zjevná a tento pár jistě po zásluze získal nejvyšší počet bodů, respektive nejvyšší známku a stává se mistrem světa profesionálů v Latin Show 2014, respektive v Show Dance Latin 2014. Dámy a pánové, poslechněme si teď hymnu vítězného páru. This is your first year as professionals, and in your first year as a professional, you made it all the way to third place in a world championship. Yeah, we are very, very happy. We are very happy. We were very happy with our show. How the show was going was really, really nice, especially in the final, and we are very happy. Yeah, and we're very grateful that the crowd was there to support us. Yeah, it was and really nice. They uplifted our spirits, and we were able to push through. Okay, and then you have chosen a theme for your routine, that's Mandela, something that must be very, very close to you. Explain us a little bit.
For me, Nelson Mandela is an icon, and it's because of him that I'm here. It's because of him that I can speak English. It's because of him that him and I are dancing together. So I'm very grateful, and I grew very up. Grateful too. Because of that. I grew up with being proud of that, and I don't think I'll ever let it go. And now tonight, obviously you already mentioned the public was very, very warm, and also the dynamics of show dance and television, that seems to go very hand in hand. Yeah, I think it's like we have the experience a bit from Let's Dance and stuff like this. We see what the camera can do to a show and how it looks on the TV. So that's why we like it very much. When we saw the picture, I liked it very much. Okay, congratulations, really. It was outstanding. Thank you very much.